Takže ahoj lidi, já vás vítám a točím na jednom serveru s názvem PvP Zone. Je to jenom pro ty, co mají koupený Minecraft. A vlastně tady každá věcička má svou magickou vlastnost prostě. A můžete si tady vybrat z různých prostě ras jakoby. Třeba já jsem teďka Elemental, což je něco jako mák. Takže zlatý myš dělá takovýhle výbuch. Takovej velký. Tady tohle vyhodí láva do vzduchu. A já mám na to koupený ten vylepšení. Takže poprvé byste, no tak se to resetlo. Poprvé, kdybyste to měli, tak to máte jenom vodu takhle. Gejzír. Takhle. A je to na menší vzdálenost, tento gejzír. Vidíte, že je opravdu slabé. Proto si dám lava gejzír. Tady tohleto klej, když na ně bochnete, tak ho to zapálí. Mě, počkej, já tady točím, ty lamo. Au. Nic, nejde mi to nějak. Zkusím to teď. Počkat. Tak. Koukejte. Takhle to zapálí. Když dám, a já mám na to koupený. A zapálí se to i kolem něj. Tady je fireball, já mám na to koupený 3 vylepšení. Vyhodíme ho hezky. Tak. Jsem to celkem oblíbený. Tohleto, když si dáte pravý tlačítko, tak je to Empower. To nevím vlastně ani k čemu je, jenom vím, že to zabíjí mě. Jinak, když dáte zase pravý tlačítko, tak je to Fire Nova, což je takovej, no však uvidíte. Rozšiřující se kruh ohně. IPčko bude tady dole v popisu videa. Jinak, když vyhrajete prostě hru, tak dostanete diamanty a za ty přeměníte na dolary a za ty si potom koupíte ty vylepšení na ty spely. Já tady mám Fireball 3, Fireball a Fireball 2. To už ukážem si nejdřív Fireball, ten je hodně slabý. A na strašně malou vzdálenost a bouchá. Takže to nemá opravdu cenu takhle s tím normálním fireballem. Fireball 2, ten nebouchá, ale dobře se s ním míří. On tam i zatáčí dokonce. Takže ne málo, kdy se s ním člověk trefí. A Fireball 3 je dvakrát silnější jak Fireball 1 a vybuchuje. On to teďka odrazil. Jinak ty kouzla jdou odrážet. Když prostě on to odrazí a já to můžu odrazit taky, ale já ho teďka zapalím, protože ho nemám rád. Hodíme ho do vzduchu.